Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vy všichni zde soustředění čipy ještě právě docházející, děkujeme za vaše strpení, sešlo se vás tady skutečně hodně, vměstnali jsme vás dovnitř všechny a ještě tady nějaká místa máme. Děkujeme vám za vaši přítomnost, krásný dobrý večer na Kalotovo Ostrava u Slam Poetry. Děkujeme, ahoj! Bastuje! Bastuje! Přátelé, děkujeme! Děkujeme. Ano, přátelé, je vidět, že toto město je, nevím, já bych to četl, takže to město je spíše levicové, to znamená vlevo se nám soustředuje více diváků než vpravo. Uchováváte koridor, ale samozřejmě stále jsou zde ještě nějaké rezervy, vili a vzácí přátelé, my vám mnohokrát děkujeme, že jste zde přítomní. Pojďme to dlouho neokecávat a přejít rovnou k meritu věci. Kdo je dnes poprvé na Slam Poetry, přátelé? Kdo v životě nebyl na Slam Poetry? Ty o vás je prostě, kde jste byli? To je paráda, super. Skvělý, přátelé, že vy jste fakt živě na Slam Poetry. Dobře, někteří to znáte z videí, některé jenom prostě přečíš, pojď tady, hele, to bude skvělý, 75 minut, tam budou pindat jenom lidi, prostě keci, prdy, beďary, nikdo si nevezme nic do ruky, nikdo nebude mít žádný kostým, ale bude to skvělý. Pokusíme se, milí a vzácní přátelé. Slam Poetry je v České republice již 21 let. A teď mi definitivně praskl mu kroflíček. Přátelé, Slam Poetry, žánr, který již 21 let v České republice řádí a snaží se publikum přesvědčit, že skutečně nejenom divadelně hudební produkcí musí být člověk živ, ale že dokonce kulturní může být i něco tak skoprnělého a strnulého, jako je recitace. A co více, recitace autorská, milí a vzácní přátelé, na tomto praktikáblu pokrytého zátěžovým koberecem, který znamená svět, vystoupí dnes celkem čtveřice soutěžně, pětice performačně lidí, mužů i žen, kteří budou reprezentovat žánr Slam Poetry a musí splnit opět dvě jednoduchá pravidla, jinak to nebude slam. Bude to zkrátka dobře performativní žánr, přednesu autorské poezie, představte si po tím, co chcete, stejně to za chvilku uvidíte live. Každopádně, lidé, kteří zde tady budou na jevišti, nesmí za A použít žádný kostým ani rekvizitu. K tomu, co zde budou říkat, bude to performativní autorská poezie, nicméně nesmí si obléct nic speciálního na sebe, stejně jako nic, prostě vytáhnout z kapsy k dokreslení svého výstupu. Jedno pravidlo. Druhé pravidlo, které dohromady tvoří slamovou dvojjedinost. Toto druhé pravidlo zní, že vše, co performeři či performerky prezentují na jevišti, musí být autorské, ať už je to text nebo improvizace. Neautorská improvizace se taky nesmí. Máme na to své referenční oddělení a speciální bičíky na ty lidi, kteří to používají, protože to je prostě proti cechovní cti. Jinak to může vypadat úplně jakkoliv a vy to konec konců poznáte na vlastní oči a uši. Nicméně, Slam Poetry, jako již tradičně i v rámci dnešního večera, Noče, milí a vzácní přátelé, bude to soutěž. Budeme potřebovat z vás vybrat dnes celkem šestici, a vás tady fůra, nicméně snad se spokojíte s šestí sadami porod, sedmá sada je na Křížíkově gymnáziu v Plzni, ještě jsem si ji nevyzvedl. Přátelé, budeme potřebovat šestici porod, jednotlivců, či počkejte, vydržte, kteří budou chtít hodnotit naše první ze dvou kol, to znamená, pokud se na vás nedostane teď, nezoufejte, budete moci. A tady už to dostal někdo protečně. Takže přátelé, kdo by chtěl být porota, ruce vzhůru? Ježišmarja, Josefe. A teďka je uvidíme, jak naši milí vzácní hostesáci. Tady k vám se to blíží, paní velmi usměvá, vynikající. Už má body. Já nevím, ještě tady někdo smutně mává, přátelé, ještě máme nějaké body. Výborně, ještě tam se to rozděluje. Mango ještě tamhle utíká vzadu, dáma, která ano, ne, výborně, tady jistě a neomylně za dámami v bílém tričku, nebo ne, vezmou jí to ty lidé z první řady, slituje se. Přátelé, to jsou taková malá dramata s těmi body. Ne, ano, přátelé, ano, je to krásně rozprostřeno, prosím. Vy, kdo jste porota, ukořistili jste body. Zvedněte je nahoru. Teď vidím jedny body, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté, bez vám potlesk pro nové poroty! Děkujeme, že se budete chtít zapojit. Co bude vaším úkolem? Všichni performeři zde vystoupí celkem dvakrát ve dvou kolech. Vy jste porota pro prvé kolo. V každém kole, jakmile vystoupí soutěžní vystupující či vystupující, a jsem genderově korektní, ohodnoťte tohoto či tuto vystupující body na škále 0. Nejhorší, to nejpříšernější, nejodpornější, protože to jste říkali, pane bože, jako to vypadá, to tady stojí, a ještě tohle mi dávají, přátelé, hru za děs. Desítka, přátelé, to je prostě jako hypersláva, paráda, vzdáváte se svého starobního důchodu ve prospěch tohoto člověka, aby tento člověk měl prostě věčný mecenát. Je to zkrátka absolutní bomba, chápu, že ta desítka, která se musí vytvořit z vyhnutí jedničky a nuly v těchto letních měsících, že to není úplně komfortní, když tak poprosíte někoho prostě jako vedle Rexona efekt, jako kdo chodíte na slamy, jak to znáte. Nicméně, čím více léto, tím více Adidas.
Milion vzácní přátelé. Takže máme body, víme, jak se bude bodovat. Prozatím vy však možná nevíte, kdo se dnes na dnešním slamovém soutěžním soru vašim sluchům a zrakům představí. Milion vzácní přátelé, na jeviště přichází, já jsem si, udělal jsem si losovačku, mám jí kompletní, ano přátelé, 4 mý kolegové dnes budou losovat. Dnes pro vás na tomto jevišti vystoupí například mistr Slovenské republiky za rok 2020, ježišmarja, dva, no zkrátka, poměrně nedávno, nicméně už neúřadující, člověk, který jehož slamovou uniformou tak trochu bývá šustáková bunda, ano, opětovně jí má, přátelé, jsem zvědav, kdo z vás tady má dvě vrstvy na sobě, tento člověk jí má, je to jeho slamová uniforma, je to jeho šťastná bunda, aby dnes naložil bedňa! Pokračujeme dále. Koho bych dále mohl představit, tak to představím stylem genderových lazaní. Budu pokračovat další hostkou naší dnešní exibice. Je to dáma, kterou můžete z poetického světa znát prostřednictvím takových třeba kratších útvarů, někdy i poetických, více třeba slovně hříčkových. Nyní se vám ukáže v perspektivě takové, že dokáže vytvořit něco souvislejšího, delšího, myšlenkově ještě zatočenějšího a hlubšího než takový pouhý sociálně síťový formát. Milion vzácní přátelé, ve svém tvůrčím géniu Loci. Nebo to Loci ne, to je místa, že jo? Takže géniu, tečka, Dali! I Dali zná své pořadí pro prvé kolo. Dále nám tam zbývá, kdo nám tam zbývá, no tak dodržím model genderových lazaní. Nepřijel nikdo menší než mistr České republiky ve slam poetry za rok 2023, což ale znamená, že je úřadující, prosím vás pěkně, protože my to mistrovství máme vždycky v listopadu nebo v prosinci. Člověk, který půl roku teď trávil na Erasmu v Holandsku, přivezl si tam některé návyky, i zlozvyky, nicméně bývá takový jako uvolnější, rozšířené zorničky, takové vlastně líp mu to myslí, píše, možná začne improvizovat. Milí a vzácní přátelé, dnes na tomto pódiu rovněž úřadující mistr České republiky, Mlda! Vzácní přátelé, no tak jak nám to letos vychází? Kolik to je? Já bych nepočítal, by 35 let od sametové revoluce, toho doznáme, to znamená 31, kolik, ježišmarja, 31 let od rozdělení, co počítám správně. Toto poslední číselko nechávám zde pro dámu, která v rámci dnešního večera doplní slovenskou sekci, dáma pocházející z holého středu Slovenska, to znamená z toho jednoho z těch nejstředovitějších středů, které by mohly být, Martin, to znamená, můžete se těšit na velmi takovou čistou, téměř až bezpřízvučnou slovenčinu. Milí a vzácní přátelé, jak by takové slovenské stereo, československé stereo, prostě slovenskou sekci přichází na jeviště doplnit Freja! To jsou oni! Milí přátelé, vy nyní za mnou sdružení, kdo z vás vylosoval si ono? Nepopulární číslo 1, zbylo to tam na Freju. Milí a vzácní přátelé, vypravujte prosím všechny performery i performerky z jeviště svým potleskem. Přátelé, milí a vzácní přátelé, chlapci a děvčata, vy zde přítomní, vy zde ještě do příchozí, jsou tady nějaká místečka, klidně se prostě až za ten restartujte svůj hlas, nás prostě moc není, tady jsme se trošku rozmnožili, ale jsou tady prostě i lidé, kteří slamovat nebudou, ale normálně slamují, tak tam můžou být tak. Dovolte mi, abych se vám představil taktéž. Já, kdo jste na mě ještě nenarazili, pravděpodobně ve chvíli, kdy se stanete slamovými fanoušky, tak na mě prostě narazíte, protože to za tolik lidí nebaví. Říká se mi Anatol Svahilec, mistrem České republiky z roku 2014, to znamená, kdy ty vlasy byly ještě tady. A
provedu vás chtě nechtě dnešním večerem, budu moderátorem dnešního večera a když budu moderátorem dnešního večera, tak je nepatřičné, abych soutěžil, hub, bla, bla, bla. Předskok, přátelé, suicide, poet zaleháváš granátu od určitého momentu, už to moc nepoužíváme, tuhle metaforu. Každopádně jsem zde jakožto nultý, Nick Nultý pro všechny milovníky akčních filmů, tak to byl trošku starší vtipek. Každopádně si dovolím provést nultý předskok, nebo nultý výstup, to znamená předskok dnešního poetického bloku. Tento předskok bych si dovolil provést formou improvizační, ve druhém kole si pak budete moci těšit na text, nebo teda ti, co zůstanou, ty, které to odradí, tak už se budou moci těšit na nějaký hudební program a někoho odradíme, nebojte, pokud stojíte, sednete si. Přátelé, pojďme tedy začít skutečně tím, jak to může vypadat, když to připravené není. Já bych si nyní z vašeho středu či z vašich křídel, to znamená uděláme to formou sektorů, z každého sektoru bych si vybral jedno slovo či ustálené slovní spojení. Včera na Big Bang Stage jsme to měli tematicky omotané, teď budete úplně tematicky volné, přátelé, jakékoliv slovo či ustálené slovní spojení. Budu tady tři sektory, nebude to podle sloupu, ale dejme tomu prostě takhle, takhle prostě dveře, tak to je sektor jedna. Pak bychom tady udělali sektor dva, tak to bude posloup, jo, tady prostě jako tady sektor dva, prostě tady bez třeba dvou řad. A tady bude sektor tři. Milí a vzácní přátelé, každého sektoru se zeptáme, je to spravedlivější, neřvete teda na mě jak paviáni. Mám vás rád, ale co kdyby. Přátelé, vy v sektoru 3, vy nejméně čekáte, že se vás nyní zeptám. Prosím, milí a vzácní sektore 3, první slovo či ustálené slovní spojení, jakýkoliv slovní druh, neomezujte se ničím, toto slovo či ustálené slovní spojení by mělo znít či být? Kopito. Děkuji, přátelé, toto první slovo bude kopito. Děkuji, to je povzbuzující na začátek. Přátelé, v prvním sektoru nyní zavládá panika, protože já jsem sem přišel. Ano, nyní se ptám vás, že vy to nejméně čekáte, když jsem se ptal teďka trojky. Přátelé, po slově kopito bych rád se zeptal na ustálené slovní spojení či slovo, které se dozvím a skutečně připomíná jakýkoliv slovní druh. No to je jedno, prostě úplně cokoliv. Po slově kopito bude druhé slovo či ustálené slovní spojení po slově kopito znít? Zachrové prkénko, meloun, co tam bylo ještě? Svařák, no pařák. Suchá dáseň. Suchá dáseň a uvidím, jak se tam třeba zakomponuje zachrové prkénko. Milé vzácní přátelé, první slovo je kopito. Druhé slovo, neboli tedy ustálené slovní spojení, je suchá dáseň. Milé vzácní sektore dva. Prosím. Odevzdej třetí slovo, po slově kopito a suchá dáseň lomeno záchorové prkenko. Toto třetí slovo či ustálené slovní spojení bude znít? Kožní choroba, tam bylo? Kino? Gastroporno, kožní choroba. Bude to dokument o kožních chorobách. Kopito, suchá dáseň, dokumentární film o kožních chorobách. Někdy si připadáš jako blbej cvok. 6 let na škole, pak atestace, je z tebe dermatolog a přesto tě ve spánku nepřestává strašit, že prostě nevíš, proč paní Vomáčkový teď lysohlávky z kůže raší. Na to nemůžu se zeptat žádného z medicíny pedagoga. Možná měli bychom volat spíše mykologa, ten možná vysmál by se mi do tváře, tak snad nějakého houbaře? Co psychiku svou chce si dále dotvářet a stál by o nějaké dávky na člověku vyrostené lysohlávky? Nicméně je to neskutečné, proč? Tak to vegetuje paní Vomáčkové ručka. Nemohu najít odpověď v žádných dermatopříručkách. A tak, jak nevím si již rady v každém směru, vezmu prostě nožík a taky to seberu. No dobře, tak v protisměru. Abych si neublížila. Možná paní Vomáčkové raší tam nějaká žíla. Možná právě jsem na ní já, dermatoložka, natrefila. Paní Vomáčková nyní šťávu ztrácí. Už mění se, nabírá barvu usušeného hovězí píce.
šedavá, mění se v plíseň. Je to něco, z čeho ani H.G. Wells by se nedokázal vypsat. Nastává obří houbí apokalypsa. To my ani nevíme, že tu za chvíli všichni splesnivíme. Houby, nějaké prapodivné covidí chřipky. Budete vzpomínat s láskou, jak z čela rašit budou vám hřípky. A za ušima podubáky. Dětem taky. Bude to děsná hrůza. Ti s houbami budou zpropadená lůza. A ti bez hub je nebudou dvakrát vítat. Koukejte na ně, na plesnivá kopita. Podívej se na něj. Takový divný blbeček. To já jsem dědeček hříbeček. Na houbí lidi chtěl jsem vás varovat, ať začnete si zvykat. Jistě neviděl jsi jednu z 25 replí silvestrovského mrazíka. Poslední dva roky to nějak nedávají, tak ti to asi uniká. To se točilo na Krymu, mimochodem, ta pohádka, jo, jenom jako pro zajímavost. Nicméně, dědeček hříbeček pomaličku připravuje již si svůj houbí hrobeček. Každopádně rád by ještě oddal se života nějaké kráse. Má tak trochu suchou dáseň. Či spíše, a teď to na všechny strany troubí, má chudák suché podhoubí. I takové to pod kloboukem, dědeček hříbeček tetovaný handpoukem, protože jeho noha je krásně bílá a není na ní žádná žíla, tak tetování se tam krásně vymyká. Dědeček již houbí hnojivo spokojeně poliká, ale ne perorálně, to ani zdálně. Pije prostřednictvím své houbovité nohy. Jako spórovitý organismus k tomu má tak nějak vlohy. A uspokojí ho houbího hnojiva i docela, troška, malinko. Když ho pak rozkrájíte, tak ten klobouk, když vyberete to, co tam je, dědečkův mozeček, tak to potom vypadá, víte jak? Jako záchodové prkínko. Tady bych to ukončil, přátelé. Děkuju vám. Děkuju vám. Já rád. Děkuju cíle. Milí a vzácní chlapce a děvčata, já vám mnohokrát děkuji. Potlesk byl ohlušující, potlesk byl fantaskní a já si nyní své body nikam zapisovat nebudu, ale pojďme si provést takovou malou kalibraci poroty předtím, než půjdeme na to ostré hodnocení. Milí a vzácní, kolika body vy, naše milá šestice, byste ocenili tento výstup? Takže tady z prvé řady vidím něco velmi nesoudného. Ano, tady vidí lidé, na které jsem nedoprskl, dávají 9, 8, 8, to je velmi hezký začátek. Tamhle to vypadá 13. Máte starší. A přátelé, doufám, že to bylo asi všechno. Tam byly troje, tady byly dvoje, jedna bez vaděku, to jsem byl. Já, vy nyní šetřete svůj potlesk, nemáme tolik času. Přátelé, začali jsme prostě je vás tady hodně, my máme z toho radost, že je vás tady hodně. Přátelé a kamarádi, první dámou, ano, bude to první dáma tohoto slemu, zároveň poslední dáma tohoto slemu, protože my si budeme otáčet pořadí, takže dáma, která to odšpuntuje a potom zapečetí. Z Martina, Matice Slovenská, přátelé, ano. Sama se mi odkazovali, jsem se jí ptal, co o ní mám říct. Stejně tak o ní mohu říct, že nemá ráda kečup. To znamená, milí vzácní přátelé, pokud byste uvažovali tuto dámu pozvat na hranolky, nejděte s barvou jejich vlasů, milí vzácní přátelé. První vystupující dnešního večera v prvém kole, Freja! Dalně! A, dobré, dobré. Ne, dobré. A ještě, no, dobré.
Čaute, ja keďže som ešte nikdy neslamovala v Česku a ispoľa na to viete zážitok, ale ešte nikdy som neslamovala v Česku, tak som sa rozhodla, že sa vám trošku predstavím. Ja keď som začala slamovať, tak som potrebovala nejaké pseudonymum a to bolo Freja a keď som si vymyslela pseudonymum Freja, tak sme zrazu boli dvaja a ja som zrazu nevedela, ktorý z tých dvoch som ja a z Freji vznikla schizofreja a bol to strašný myšmaš. Tak ja som si potrebovala nájsť nejaké ekvilibrium a to je presne táto báseň, ale predovšetkým čaute, moje meno je Freja a toto je moja spoveď. Bolo mi povedané, že z performovania sa nerobí terapia. Lenže ja neviem písať o veciach, ktoré ma netrápia, o ľuďoch, ktorí ma neserú, o mužoch, ktorí ma neberú. Množina mužov, ktorá ma berie a ktorá ma serie, je tá istá množina. Možno preto na nich chodím ako do kína, tvrdím, že iba láska k rodine je povinná, ale k svojej rodine chodím ako na spoveď, čiže nikdy. Ľahšie, než ukázať, kto som, je skrýť sa v prítmi publika a keď sama pred sebou unikám, skáčem do svetiel reflektorov, autobusov, vlakov, cudzích gaučov, posteli a sprch. Moje meno je Freja a nemám rada turistiku, ale mám rada, keď mám navrch. A rada si vypočujem tvoj neslušný návrh, lebo minulé bol v mojej izbe pavúk. A ja sa pavúkov bojím o trošku viac ako vzťahov. Jeden pavúk sa stretol s jednou pištiacou kravou a mne došlo, že sú vo mne diery, ktoré nezapchá ani penis, ani korok od vína. A že možno by bolo fajn, keby sa raz Freja stretne s nejakým frejerom, čo ju vezme na večeru a do kina a z tej frejeriny sa stane frejer rodina a proste... Keď sa rok s rokom sejde, bolo by fajn, keby Freja nájde niekoho, kto ju už nie frejde. A málo kto si pamätá, ako som to v kuchyni so zástierou hrala na Noblesu. Dnes nemám ani nájomnú zmluvu, nenadiktujem ti adresu, takže rozlúčkové listy poprosím priamo do ruky. Dám ti číslo na zákaznícky servis, aby si vedel, kde hlásiť poruchy mojich nálad a 8 osobností. Nikomu neverím a bojím sa, že budem mať navždy tento postih, nikdy sa neuvoľniť, vždy mať pripravené kosti na útek. Trochu ma desí, že moje skúsenosti dávno predbehol môj vek a že som zabudla, ako sa plače. V kuse sa mi otvára nožík vo vrecku, preto nosím kapsáče a život je moja obľúbená kurva. Jak ja pískam, ona skáče. Lenže kurvám sa veriť nedá. A to vieme všetci, lebo všetci sa chceme predať a nikto nie je pod cenu. Veď pozrite na mňa, ja som predala Freju a zabudla sa starať o Sašenu. Trochu sa bojím, že už nikdy v živote nebudem nikomu stáť za to, aby pre mňa vyšiel z komfortnej zóny. Každú chvíľu sa rozozvučia zvony niekoho hrany a tak si darujeme zbytočné rany, pretože rany bolia menej ako rána. Apatia boli menej ako byť zamilovaná. Na nete čítame tipy, ako prežiť naše situationshipy, do vlastnej hrude zabodneme šípy. A keď z nás vlastná krv kypí, tak utierame podlahu a ospravedlňujeme sa za prejavy našej ľudskosti. A ja celý život naháňam svoj chvostík ako zmetené šteniatko. A keď mi je smutno, tak si ostriham vlasy nakrátko. Pretože vo vlasoch sú vraj spomienky a ja som sa tak snažila zbaviť snov malej Sašienky. Prestať sa skrývať za pseudonym je síce ťažké a tak sa vraciam k starej Saške, pretože tá o svete vedela o mnoho viac ako Freja. Čaute, moje meno je Freja a toto je moja spoveď. Koniec úteku a začiatok nedokončeného deja. Ďakujem. Freja! Milí a vzácní přátelé, sledovali jste českou premiéru této slovenské vycházející hvězdy Slam Poetry scény. No, když se řekne hvězda Slam Poetry scény, to samozřejmě má nějakou omezenou platnost. Nicméně, milí a vzácní přátelé, dnes se tak rozhodně tato dáma může cítit. Kolik bodů za její nelehké první místo, přátelé? To je prostě nejhorší si vylosovat tu jedničku. Co vy na to, pro Freju? Já vidím 8. Já vidím 8. 9, 7 a tamhle zpravíčka 7. Freja, ještě jednou pro potest, prosím. Milí a vzácní, my prostě začneme takovou slovenskou prostě kličkou, tak se nám to prostě rozlosovalo. První Freja, jako druhého zde přivítáme tedy již neúřadujícího, ale slovenského mistra, dlouhodobě nicméně žijícího v Brně, studujícího zde na nejmenované umělecké škole, nejmenovaný umělecký obor, ale prozradím vám o něm, že má přesah do filmu, do vážné hudby a to všechno může zapojit do svého slamového tvořeníčka a teď vám se z toho zase kousek ukáže. Milí vzácní přátelé, druhý prvého kola, Peťa! It's my chocolate attack, shit, I'm stepping in harder this year, yeah, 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 yeah.
Dobrý večer. Čaute. Prosím vás, je tu niekto zo Slovenska? Super, dúfam, že máte body. Tento text hovorí, tak povediac, o slovenskom folklóre. Nie je to preto, že by som bol tak hrdý na to, že som Slovák, proste robím s tým, čo mám. Ja som si to nevybral. Ste zlatí, díky. Toto ma pozbudilo v mojom ťažkom osude. Zdrok už všetkým brní v nose, a to sa teraz nosí v Brne. Ja však hlásim hrde, že jediné tvrdé, čo si pingnem do nosu, je z pinglovho podnosu. Presne z toho dôvodu, keď si idem po vodu, pripadám si ako Ježiš, ako ty, Boží synu. Nie, nevediem sektu, ale po tej vode prejdem k vínu a po výplate možno k sektu. A chlastuje jedno vodkút, nechcem teda čeriť vodku, ale on nerozlišuje medzi Brnom, Ostravou či Prahou. Zameďme si všetci pred vlastným Prahom, zo školy si pamätám, a tak teda zametám sem a tam metlou ľudstva. A nie je to náhoda, že slovo UPSVAR, to je Úrad práce sociálnych vecí a rodiny, neviem, či to máte aj vy, my to potrebujeme, no čo už. A nie je to náhoda, že slovo UPSVAR sa rímuje so slovom Budvar. Trochu. S pivom po ťažkom dni spomalím, aj s telom bolavým, doplním dopamín logavým konaním, v noci s pitím polavím, pomaly povalím, ale ešte pred spaním detková domáca spovalí. Pre nás s našim pohlavím je to predsa poslaním. Nie, že by som to potreboval, ja len, že príjemne to na spánok pripraví. S kalíškom opúšťam fotelku, veď kvapka chlastu neublíži, veď víkend sa už skoro blíži, veď už je koniec pondelku. S ťažkosťou žalúdka budím sa v utorok. Oči mi náhodou zablúdia na korok. Túžobným nadšením zažblnká žalúdok. No a nie som zradca, tak nesklamem toho chlapca. U nás sa hovorí, že streda, zajebať si treba. Vďaka Bohu, žiaľ som single a tak si zajebem za jeden. K tomu otvorím si Pringles. Mám z nich takú suchú pachuť a tak si dám len tak na chuť, nie že by som to potreboval, iba nejaké 4 piva. A to ma odžízne. Je štvrtok a úprimne prekvapivo stojí pivo tu pri mne. A ja už si zazlievam, že už si zazlievam. Ako by sa vo mne prebudil oheň osvietenia. Ale to bude asi len pálenie záhy. A tak ho radšej zahasím záhy, tak ako to viem ja. Alkohol však oheň nehasí. Ne asi. Však fyzika, ne? Bál som sa, že raz do toho bodu dospiem, že si poviem, že dospiem. A tak si idem poradu za kamarátmi do baru, nie že by som to potreboval, ale ako hrdý ctiteľ tradícií Slovenskej republiky v piatok sa nemôžem nevybrať do putiky. Aj keď mi hlasy občas vravia nepitom, ja viem, že som zdravia epitom. Dnes napríklad tu pijem. Ale kým ešte na otvorenie flašky slúži jemná motorika, nenechám si nikým nadávať do notorika. V sobotu dospávam, polihujem. Kurací vývar vždy polihujem. Dnes avšak nepomáha. Chytá ma splín. A tak radšej klínom vybijem klín, než by som to potreboval, inak som predsa po všetkých ostatných ohľadoch klín. Babka ma volá na nedelný obed. Dnes si dám pauzu, budem na vode. V jej ruke však leskne sa detková domáca. No a z úcty k detkovi už sa aj s babkou pobite potácam. Vítajte v správach, sme späť po prestávke. Opitý vodič zabil 5 ľudí na zastávke. Za to si vyslúžil 15 rokov v cele. Babka zatiaľ do 6. nohy mileje. Pokračujeme v ďalších správach. Pánovi v záhrade našla sa tráva. 16 rokov a zhabanie majetku za to, že mu tam rastie. A 20 rokov ďalšiemu, čo si vyrábal konopné máste. To sa fakt stalo. A to mali chlapci ešte šťastie, ale dostali sa pred zákon. S babkou spolu zahromžíme. Tak im treba, feťákom.
babka mi leje do poslednej nohy. K dverám smerujem neistý pohyb. Pred spaním ma ešte kto si na pivo volal. Nie, že by som to potreboval. Díky moc. Peťa! Peťa! Člověk, který se umístil, pokud se nemýlím, na 7. místě na mistrovství Evropy v roce 2022. Nominoval se tím na mistrovství světa do Brazílie, kde skončil na velmi pěkném nějakém asi 39. místě, nebo 40. ze 40. Nicméně, přátelé, to byl v podstatě ten genius loci, to je natolik specifický performer, že prostě on je prostě tak strašně specifický, svět ho nechápe, ale co? Tady náš česko-slovansko-slovenský hůd. Kolik bodů pro Bedňu naše poroty? Ola, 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 la. Vidím 10, vidím 8, vidím 9, vidím 7, vidím 0,1, ale já to chápu. A vidím 9, to byl Bedňa! Kdo z tohoto sálu bydlí v rádiusu alespoň 20 kilometrů od postřelbova u Šumperka? Možná tohoto performera nebudete znát! Možná ho znát budete, protože vyhrál. Minulý rok na mistrovství republiky byl dokonce i v televizi, ale na ČT Art, tak já nevím, na co koukáte. Milí a vzácní přátelé, člověk, který vás nyní oblaží svou perspektivou, zaslemovali si v tom Holandsku, jako možná vůbec, no jo, jestli ne první performer, tak jeden ze třeba ze tří prvních performerů. Holandsko jsme ještě nekolonizovali, nebo Nizozemí jsme ještě nekolonizovali, jemu se to povedlo, vidíte, Nizozemí kolik toho kolonizovalo, on to slemově kolonizoval, už se tam zaslemoval. Nyní v češtině pro Československo, nebo buchy, jaké publikum, bohemisty z Lotyšska, ty na nás byli ve středu, to je jedno, Brně. Milí a vzácní přátelé, nyní teď na pódiu, Molda! Přátelé, dobrý večer. Text, který vám teďka povím, je nový a čerstvý jako ryba z Asterixe a Obelixe. A je to natolik čerstvé, že dokonce to vzniklo dnes při mé cestě vlakem ze Šumperka sem za váma. Takže přátelé, z toho důvodu já si dovolím tento text přečíst, snad vám to nebude vadit. A to by bylo tak nějak na úvod ode mě všechno. Já nyní předám slovo člověku, který je povolanější v této práci, člověku, který je vizionářem, filantropem, influencerem a hlavně motivačním řečníkem a mým osobním hlavním hrdinou a guru. Přátelé, prosím, přivítejte zde na pódiu pana Žaka Borise! Úspěch, bohatství, moc, genitální herpes. To všechno jsem získal a vy si teď možná říkáte, jak toho můžu dosáhnout taky. Toto je příběh mého úspěchu. Dokázat tomu, že každý, ať je takový či makový, dokonce i ztracené případy, jako vy. Kam až sahá moje paměť, měl jsem život ve své režii. Ještě předtím, než jsem se zrodil, po orgiích na tantrické lodi, jsem byl nejrychlejší spermií. Avšak v děloze chtěl osud ohrozit mou linii, měl jsem být dvojčetem, a tak jsem pozřel svoji kopii, páč jen pro jednoho vlka z Wall Street je místo v placentové prérii. Úspěchu jsem nevyužil žádné mrzké zkratky. První milion jsem viděl již v děloze mé matky. Přišli ale z Berňáku a došlo i k prvnímu krachu, že prej 4měsíční embryo nesmí mít tolik prachu.
chudobě jsme žili zase, otce vyhodili z podniku, už jsem nemohl mrhat časem a tak jsem na lase, co vedlo mi z pupíku, začal šplhat na povrch o 2 měsíce dříve. Ty vole, to byl výlet. Bez kyslíku jsem jako Messner na Everest stoupal vzhůru, překous vlastní pupeční šňůru a zvolal hlasem 300 turů, investujte do kryptoměny! Ale nikdo mi nerozuměl. Když mi bylo 9, spolužáci mě topili v hajzlu, křičíce, že jsem šprta vševěd. A tak jsem v rámci vědecké mise vynalezl speciální inhalátor, se kterým se mohl líchat i v záchodové míse. Vždycky jsem se takhle před matikou svlažil a spolužáci čuměli jak Čech na thajské nuda pláži. Když mi bylo 14, získal jsem akorát doktorát z kvantové fyziky, ovládl 4 jazyky, přichomluvectví, ekonomii, pornoherectví a obranu proti černé magii. A po 7. dokoukal, jak jsem poznal vaši matku 9. sérii. Za mým úspěchem nestojí žádné tajemství, žádná tajná přísada, díky které jsem vždy prvý. Jen tvrdá práce, odhodlání a koupele v panenské krvi. Každé ráno vstávám ve 4 ráno, aniž bych jedinkrát zív. Raní ptáče dál do skáče, nasedám do tryskáče a odlétám do Surinamu, abych se mohl probudit ještě o 5 hodin dřív. Čas je vzácný a šetřit se jim musí. Králíka do omáčky už zaživa ručně dusím. Defekace s terapií se mi simultánně kryjí s psychologem na veřejném WC, sezení a exkréce. A do kafe si, jak to bývá, přimíchávám 4 kila antidepresiva. A bez kterých bych vypadal jak Joe Biden nebo leklá rýba. A to já nemám rád. Už ani nespím se svou ženou, páč to by znamenalo, že bych musel spát. A kdo si myslí, že úspěch mu přilít na stříbrným podnose a místo tvrdý práce se půjde ulít, tak je pěkně na omilu. Just do it! A znamená to, že budeš spát 3 hodiny denně? Just do it! Znamená to, že s rodinou se budeš stýkat méně? Just do it! Znamená to, že odcizíš se vlastní ženě? Just do it! Znamená to, že propadneš depresím a budeš se chtít v něčím klině stulit? Don't do it. Seš chlap? Tak se starej. Rychlý fáro a ve výplatě 6-0. Co počne si tvá rodina, kdyby si zesnul? Modelka v posteli a na břiše pekáč, oblek od Armány a žádnej sekáč, CEO, ředitel, dovča na Kanárech a o tvých úspěších zápisy v análech. Tak to dělám já. A stejně může každý. Nehledě na rasu, pohlaví, vzdělání a až když začneš jednat podle dnešních norem a přijmeš pravdu holou, můžeš jako já se stát vzorem, tak mi dej na Instači follow. Díky. Balda! A jeho testosteronový nábor. Byli vzácní přátelé, Malda, který, to se úplně divím, že prostě zrovna jako tato osoba, Volker, Texas Ranger, přátelé, koho, čí dětství to nebylo z těch generací těch lidí, kteří třeba už ty vlasy mají tady. Přátelé, vy, kdo jste porotou pro Maldu, již vidím, že se zvedá, vy jste už kompaktní, připravení. Pro Maldu vidím zapsání, vidím 9, vidím 10, vidím 9, vidím 8, vidím 9 a 8. Máme to všechno pro Maldu, potlesk pro ně, prosím. To tedy byl vystupující s číslem 3 našeho prvého kola. Naše prvé kolo uzavře svým výstupem dáma, která, co bych vám mohl prozradit, vedle toho, že tvoří jaksi textově a slamově performačně tvoří a jaksi teda už ten zmiňovaný formát sociálních sítí, tvoří rovněž jako textařka, dokonce na ní snad mohu prozradit, že tu textařinu má vlastně tak trošku vystudovanou.
To znamená, a pozor, tady někdo, právě pro mě stejná alma mater. A myslím si, že zkrátka dobře ten závěr prvého kola bude v těch nejlepších rukou. Milí a vzácní přátelé, poslední vystupující prvého kola, Tali! Děkuju. Ahoj, já jsem Tali a tenhle ten text se jmenuje Dada Slam. Přihlaste se všichni, kdo víte přesně, co to je dadaismus. Super, tak můžete jít klidně. Jo, tenhle slam není pro vás, ten je pro ty všechny nás ostatní, který jsme nedávali ve škole pozor. Takže na konci tohoto textu už budete vědět, co je to dada. Dada. To je, když je noc příliš mladá, aby se váza zakousla do Kristýnky. Musíš ji potom rozmontovat na dvě přibližně stejně velké mandarinky. Dada, to je žalovat ombudsmana, že nikdo nečte tvoje básně. Dada je odevzdat hlasovací lístek v masně. Dada je nesouhlasně kývat hlavou, poprvé se vidět nahou, projít se tak noční Prahou a to všechno pod přísahou. V širším kontextu by se za dada dalo považovat šestileté dítě, když odjede ve 13.05 z Curychu z druhého nastup příště a nestihne tak svačenu, kterou mu manželka přichystala už předevčírem do kožené brašny z motivy francouzské revoluce. Ale pozor, platí to pouze za předpokladu, že jde o šestileté dítě ve věku 12 až 16 let, anebo ve výjimečných případech, pokud se narodilo tak, že mu v čínském horoskopu připadá znamení Saši Hemaly, a jeho otcové z obou stran jsou sobci. Dada. Žeru, nomé, krup, trasti, zasti, slome, chlup, biboň, ruste podobně. Ne, asi nemá ráda to. Dada, vůbec smysl nedává to, vůbec do sebe nezapadává to, dokonce nikdo nedotáh to, eskalátor klokotá. Odkaz na slimový text Anatola Svahilce. Anatol je taky trochu dada. Ano, Anatolovi texty mám ráda. Přiznám, není to zrada. Nikdo tu nikoho nevykrádá. A kdybych měla dneska umřít, tak jedině v kostýmu humřím. Pěsti a beton, duš... Kurva. Pěsti a... Jo, tak prostě taky dada. Pěsti a beton, Duchamp a Breton, Duchamp je ready, prolomit ledy, výstavy, čtení, párty a slemy, dada je všude a bude. Postav si do galerie pisoár, sklenici vody, rozestlanou postel. A že to nedává smysl, čert to vem, kolik lidí nasereš, tolikrát si umělcem. Zapni si večer telku, co šumí, a pak si stěžuj, jak ti nikdo nerozumí. Tohle je Miley Cyrus slam, ne tvoje Hannah Montana. Tohle je pojď mi to říct ven, nejsem tvoje Hannah Montana. A tohle pisoár, bráško, to není pisoár, to je fontána. Ne, to je exponát, jakoby. Ne, prostě nečurej tady. Jo, aha. Jo, to je jakoby součástí performance. No, tak to potom asi v pohodě. Dada je první slovo novorozeného korýše. Dada je, když ti konečně napíše a ty pak zjistíš, že jsi spletl číslo. To se mi stalo dvakrát. Dada je, řekněte prdel, šmicr a záviš. Dada je licence na blbost. Dada tě zbaví skvrn jako vaniš. Dada je základ moderní komiky. Dada je v podstatě
obrovská kravina. Dada je, když slem skončí v půlce věty a... Tali, Tali. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, právě doslemovala Tali, poslední vystupující našeho prvého kola. Vy, kdo jste pro Toun řádně a náležitě si užijte poslední hodnocení, které vy jste budete moci odprezentovat. Vidím zde pro Tali bodu 8, vidím zde bodu 9, dále bodu 8, 7, 9 a 9. To byla Tali, ještě jednou potlesk, prosím. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, tohle by se samozřejmě mohlo zdát, že to je konec, ale konec to není. Čeká vás ještě druhé kolo a v rámci tohoto našeho druhého kola my budeme potřebovat vyměnit poroty. Kteréžto poroty budou potřebovat úplně nové lidi, nové ruce. Ideálně, přátelé, zde tady hlásí se lidé, zkuste uspokojit tu poptávku, kterou uvidíte okolo sebe. Tamhle, ano, výborně, tady se nám ty body předávají. To je fantastické. Tamhle vzadu ještě hlásí se dáma. Tady někdo volné body, přátelé, zde tento gentleman v jiskřivě zářivé košili. Barvidíte, výborně, už body další jsou předány. Tady ještě volné body, ne, zde tady výborně, už jsou body předány. Je to předáno výborně, máme zde nové poroty. Tamhle dvě za sloupem. Milí přátelé, pojďme to zkusit. Kdo jste porota, ukažte body. Jedna porota, druhá porota, vidím za kamerou, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, bezva, potlesk pro nové poroty. Haló, haló, já jsem to vypnul, omlouvám se. Přátelé, pojďme pokračovat, ještě vás to baví? Dobře, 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 dobře. Někteří si můžou sednout. Přátelé, mám pro vás nový text, který v knakale se ještě nezazněl. Text je dlouhý, nebudu ho kecávat, začnu. Skončíme a kompaktně. Nultý text, prosím hodnocení. Text nese název Pepí v nebi a nepskáza spolkové demokracie. Uf, snad to nějak síhnem. Díky, že jste s námi. Milí a vzácní přátelé, Pepí v nebi a nepskáza spolkové demokracie. Ondy vyprávěl mi známej, co maká jak ochranka výsku, keramický zboží se blbě krade, tak má spoustu času, takže si dělal takový jakože privátní výzkum. Páč ho tak nějak zajímalo, jakže to prej bude dál. Až něj zbude jen ve futrálu, umrlec a tuhej každej sval, no tak se trochu zajímal. Před nádraží ze strážnou věží chlapík v chemlonovém svetru stál a tam se vole dočet věcí. Třeba proč Buddha, Martěni a Astéci nikdy nejedli telecí a další keci. No ale pak už mu končila pauza, tak jakože k věci. Čet to doma, když si čistil kvér, k tomu vermutu nalitý dvě deci. A teď, že se mu v hlavě roztočili takový ty mozkový, takový ty šneci. Teďka bráchanec mu nově vymaloval stěnu, co dneska stojí Primalex, že jo? Tak stoluenu. A ještě, že má nějak blbě odvětranou karmu na topení. A on mi říká, tyhle Vendo, já jsem ti měl vidění. No sladký mámení, chvíle závratí, já jsem ti byl jak vystřelený z gatí. Naštěstí nebyla doma máti, no ale aby to teda jakože zkrátil. Dřív než se mu s půl litrama doprala semička, frajer se normálně na chviličku podíval do nebička. No tam, kde šerifa dělá ta bělovlasá mánička, tam, kde nevěděj, co je aliment, či basa, no čirá krása. No a najednou týpek vidí, že v tom vidění má sebou hasák. Krásný zboží, 16 polychrom a najednou vidí dveře, na nich kliku. Takovou, co nenajdeš jen tak válet na chodníku. Takže si ji jako ukroutí na památku dom, nad televizi. Že duchovno už stačilo a teďka radši rychle zmizí. Přesně jak ho učil strýček z Štětí, když... Co to? Klika cvakla, dveře letí. Kámoš tovar zkušeně schovává do blůzy, byl v Bibione, umí latinsky, tak omlouvá se skůzy. Když v tom náhle vidí, že se odstnul na prapodivný schůzi. Party pestrý tak, že přednášet by mohla o inkluzi. Nekonečně dlouhý z mraků čtyři stěny, po tisících plněj vzkříšený popravený. V tom stavu, jak umřeli.
To znamená značně zmrzačený. Ať už hlava fuč, střeva v luftě nebo kulka skrz lebku kvérem. No a tenhle ten stav je přirozeně sere. A chtěli by být v nebi tak nějak normálně a v celku. Všichni. Židi, hindi, katolíci. Nějaká kámoš nemohl odejít zavřít ze sebou, když jim zčořil petlici. No tak u vchodu řek, že vypadá fit, páč ho popravili bafnutím a on zemřel na mrtvici. A díky tomu tak schlédnul zasedání všech těch nešťastných tvorů na základě svého problému nově združený do odborů. Celý schůzi předsedá nějaký hrabě Jáchym Ondřej Šlik. Sako sice u krku dopnutý na knoflík, ale hlava vedle postavená z vrchu na košík. A neudělal by chudák sám už asi ani klik, když od staroměstské exekuce mu chybí i ruka pravá a páči mu blbý hlasovat levou, tak spíš radši předsedává. Čili já vás tu všechny vítám po coffee breaku. Doufám, že všichni stihli svého páva. Ano, kromě kolegů ze stalinistických čistek, kterým to skrz díly v plicích profoukává. Všichni znáte moje postižení, čili já tak nějak metaforicky mávám. Dál bude pokračovat naše porada. My jsme se tady rozloučili poměrně radikálním příspěvkem pana Henleina Konráda a dál bude pokračovat paní slečna, omlouvám se, slečna Jana z Arku, hned jak si vyčesá z vlasů zbytky spečených škvarků. Možná přeloží to do Fráněny, prosím tě, Jarku. Ježiš, tak na tebe ta hlava čumí, ne? Kdo jiný asi? Pražský Jeroným. Ježíš Maria, pardon, to už je zase pan Hus, že jo? Já se vám hrozně omlouvám, pánové, ale vás jak úplně stejně zřídil ten dým, tak já občas jak si zapomenu, s kým... Ne, přátelé, ale to je přesně ten důvod, proč jsme se tu sešli. Proto jsme dnes tady, my se k tomuto problému neobracíme zády, dáváme hlavy dohromady, já se omlouvám, jo, ale vlastně dáváme hlavy dohromady, abychom zpátky v nebi měli svoje zemské vnady. V přímé lince s Bohem Pánem otevírám tento zde sešlý panel a možná poprosím vás někoho z předsednictva, chlapi, jestli byste byli tak hodní a pořídili zápis. No ne, tak ideálně někdo, kdo má obě tlapy. Jo, jako to. Jo, tamhle vzadu vidím, ano, technická, ano, dovolím. Dobrý den, William Wallis, Roufenčír, Skocko. Já se vám chci omluvit, že vám s tím zápisem asi nebudu moc cenej, jako štoroštvrcenej. Pane Wallis, prosím vás, takhle ne, já se omluvám, ale takhle ne, takhle se nikam nedostaneme, jo. Podívejte, poprvé nejsou nás tady miliony. A někdo hodnej, kdo psal básničky a druhej vrah a dement. Ale chápu, jak všichni byli jsme osudem cloumaný jak hadři, všichni se potřebujeme vyjádřit a jo, s tím hadrem mě připomíná možná pro nás sťatý, projděte se pod náma někdo takovým malým vandrem s handrem. Já nechci zbytečně dělat cíčka, ale přátelé, my jsme tady permanentně seřvávaný na tři doby za krev rošlapanou na botičkách po chodbičkách. Tak ano, jo, další s příspěvkem pan Jan Nepomucký, omlouvám se, ostatní musí vyčkat. Ano, tak já mnohokrát děkuji za příspěvek, kdo může tleská, děkujeme za referát, žiž to je den, kurva dráte, já už nevím, kde mi hlava stojí. Prosím vás, možná pro vyvážení diskuze, jestli můžu poprosit nějakého mučedníka pod obojí a pan Hus to pak jistě do zápisu nezávisle zaznamená glejtem. Jo, tamhle vás mám. Tak možná, a teďka to nemyslím úplně s hejtem, no, tamhle v rožku možná jenom trošičku vyvětrejte. Abychom na problém nazřeli úplně ze všech stran, další na pořadníku řečníku, ano, svatý Šebestián. Děkuju. Děcka, neblbněte a pojďte si to nechat. Tady je blbejch keců plná střecha, přitom jaká neskutečná potěcha. Teď si vemte, teď nemine den, kdyby se tu neděli fotbali a s něčí hlavou jsme si vesele nekopali. Oběšenci, jak jsou v postavě krásně tencí. A jak krásné a zručné akrobatické škole nám tu dali vzniknout třikulové rozlámaní v kole. Přátelé, já už jsem si dávno zvyknul na blbý vtipy na místě latrčící šípy. Prej, koukejte, zase jde kmen lípy. Jo? Ale jako, jak pak se pak drzounek z mé přítomnosti těšá, když najednou na svůj zimníček potřebuje věšák. A říkám, to myslím, že mluvím i tady za žebra visícího pana Janošíka. Já říkám, přátelé, dvakrát měs, jednou řeš, ty ve blbečku, ještě jednou cekneš a se těš, bych tě chtěl vidět, kdyby tobě jako nám si Juxové vyskalpovali pleš. Ty jsi přesně ten typ, co si válku představuje jak epizodu seriálu Meš a ukaž, vole, jak se ti s těma šípama spí. Lež, vole, lež,
Tak ano, já poprosím pány od Little Big Hornu, aby zavřeli svoji s vulgaritami tornu. Přesně, kurva, tady ten aspoň vypadá nějaký ikra. Se podívejte na mě, tam byl novej gilotinář, se mě pižali na 4x. Podívejte, tady ta parta těch radikálních demokratů v čele s panem Robespierrem už mě nějaký pěkně sere. Podívejte, z barikád jste tady vytvořili ghetto, nesnesete se v jedný cimře s Marie Antoinetou. Přitom každý stejný problém rád by tady smázl. Jako, to je neuvěřitelný, neuvěřitelný. Tady jako polovina sálu učtěná nespravedlnost, že jo? Druhá, nechci jmenovat, jeden větší než druhý Grázl. Já se omlouvám, pane Grázl, no tak se nezlobte. No, jako. Ale chápete, jako my se nikdy nedomluvíme, jo? Nikdy nemáme dohromady tohle puzzle. To se píše pucle, pane Hus. No, dobrý, fajn. Další, pojďte třeba, no, pojďte třeba tamhle ta copatá paní z Rus. Dobrý den, Kaplanova fani, neúspěšný atentát na Lenina, 4 kulky, 2 vyšly z druhé strany. Ale to mě až tak nepálí. Já jsem možná slepálí, ale zajímalo by mě jen, proč v tomto panelu je zastoupeno tak mnoho mužů a tak málo žen. No já beru, že se toto určovalo jaksi od poměru, nicméně číslo 0 beru jako rovnosti hodně krutou stěru. Ano, paní Kaplanová, já děkuji za příspěvek, my jsme se samozřejmě snažili vyhovět opětovně v každém směru, nicméně znovu hlavu popelem si peru, již několikerý pátek čelíme kritice za nedostatek popravených delegátek. Nicméně, helejte, my jsme se o tom bavili, jo, tak helejte, třeba paní Hepnarová... Jsme se prostě domluvili, že ne. A paní Horáková zase, a já to plně chápu, ta se nám tady, dobrý den, u jednoho stolu nesnese s panem Slánským a to máte potom, přátelé, větší dilema, než měl Karlevic Dánský. Helejte, já když vidím, když jsou ty, jak jsou ty diskuzní plotinky, tak to chytlé. Já bych vám, přátelé, regulérně přál, aby to sem z Norimberka doklepal pan Hitler. A ten by to tady řezal, ale úplně jinou diskuzní pilou. No. A nebo teda v lepším případě Jan Masaryk, ale s tou jeho popravou se to bohužel ještě nevyšetřilo. No dobrý den, pane Kozina, no pojďte dál, no, akorát včas, před 3 rokama jsme říkali, že budeme začínat. A prosím vás, já bych chtěl všechny poprosit, co tu nemají co dělat, aby ven se vyhrnuli. V první řadě Štefánik ve dveřích propíchnutej vrtulí. Hele, tebe nikdo nesestřelil, ty si sebou normálně švíknul v mlze a teď seš natolik drzej, že... Ale jako sem chodí furt další lidi, já nevím, jak to tady provedeme s místem. Jo, pojďte další někdo. Ježíši Kriste! No to už kámošovi teda bylo lautroblbý, tak si říkal, že se radši ztratí. Najednou se probere u sebe doma záchranář s tím s defibrilátorem klátí. No místo kliky v nebi urval si nějakou páku z karmy a sjeli ho ti plní jedovatí. No a já zas občas, když dorazím do Jisku pokoupit pár kachních řízků, tam neprodáváte, metafora mají na kachnu vlogu, tam mezi regálama o tom přemýšlím jak sviň, jak asi žije se nahoře bytostem, co hlavu oddělenou mají jak halloweenskou dýň. Nebo jiný fyzický kostlivec plní jejich skříň. A zda se někdy na konsenzu dohodne celá ta nebeská síň. A zda najdou jakožto minorita u Pána Boha zastání, když skrz abolici trestu smrti jejich vlastně čím dál míň. Game changer. Milí vzácní přátelé, děkuji vám, to jsem byl já. Děkuji vám uctivě. To je hodin. Čas kvapí. My musíme pokračovat. Milí a vzácní přátelé, bez nějakých velkých caviků. Extrémně dlouhý text. Podování tohoto textu. Prosím, vaše body vzhůru. Teď. Hop. Vidím. 0-1, to znamená 10. Vidím 9, to je velmi soudné na prvé kolo. Vidím 8, vidím 0, děkuji. Konečně mě někdo sestřelil. A 9, já vám mnohokrát děkuji. Milí a vzácní přátelé, nyní vás žádám o mamutí potles pro dámu, která přichází jako první. To bylo 10, já vám moc krát děkuji, bystře. Děkuji pěkně, moc krát díky. Každopádně, nyní přivítáme na jevišti dámu, která zde byla před chvilkou. Ona jde takzvaně sama po sobě, ale tak to prostě funguje, když si vytáhnete do poslední pořadí. Zde na tomto jevišti, nyní jako prvá ve druhém kole, přichází Dali! Dobrý večer, po druhé. Opět bych ráda začala diváckou anketou. Můžete prosím zvednout ruku vy, kteří věříte v instituci manželství? Super. A teď vy, kteří jste vdaní nebo ženaté? Moc se nám to neprotíná, jo? A to je zajímavé na tomhletom experimentu, že se to vlastně nikdy moc neprotíná. A o tom je tenhle můj slem.
Protože samozřejmě já bych si taky chtěla někoho vzít a být s ním šťastná do konce života, ale nejsem si tak úplně jistá, jestli je to fyzicky možné, takže to je o tom. Jmenuje se to Jestli to musí být. Koláš, slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i nemoci, v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Na pozdější reklamace nebude brán zřetel. Polovina manželství končí rozvodem a ta druhá smrtí jednoho z manželů. Tahle bitva se nedá vyhrát. A jestli si mám vybrat, chci, abys to byl ty, kdo mi zničí život. Dusit se doma s tebou, koukat se na telku, zajídat smutek dušenou středou. Potkat se omylem, dotknout se letmo, překlenout týden, víkend, přepnout. Otřít se o sebe ve spánku, prostřít si k večeři bez chuti, tvářit se, že je vše v pořádku. Přát si se do toho nenutit. Do toho jídla, do toho sexu, do toho všeho. Začít brát léky na erekci. Začít se milovat v tričku. Připravit svačinu ob den, sledovat krajinu oknem, naložit, vyložit myčku. Jak bylo v práci? Dobrý a ty? Jak bylo v práci? Dobrý a ty? Jak bylo v práci? Dobrý a ty? Dobrý a ty? Dobrý a ty? Stát se automatem, být automatkou. Naštvaně odcházet z pokoje. Cítit se plus minus spokojen. Stát se Markem Vašutem alternativní scény. Žít román, který není pro ženy, ani pro muže. A už na 10. stránce nudí a jeho druhý díl budí ze spaní, ale místo křiku už jenom sýpání. Jestli to musí být, chci to prožít s tebou. Jestli to musí být, chci s tebou zůstat kvůli dětem. A každý květen líbat tě s odporem pod rozkvetlou třešní. Jestli to musí být, tobě chci lhát, že mě bolí hlava. A jestli to musí být, chci, abys to byl ty, kdo mi zahne s kolegyní z práce. A jestli to musí být, tak za tebou se chci nechtít vracet. Jestli to musí být, chci, abys to byl ty, koho zradím já. A jestli to musí být, chci vyčítat to nám. A jestli to musí být, musí být, musí být. A jestli to musí být, tak ať je to s tebou, lásko. Když to má jít s náma z kopce, tak mě vezmi za ruku, dokud máme náskok. Děkuju. Tali! Vystupující s číslem 1 v našem druhém kole, milí vzácní přátelé, ať už to na vás zanechalo jakýkoliv efekt, zde v Kofole samozřejmě můžete se nechat oddat, takže můžete mít jakou sladkou svatbu, kdož se budete chtít slepit na věky. Milí přátelé, pojďme, 7 vidím pro Tali, dále vidím 10, dále vidím 9, dále vidím, počkejte, tady jsem ještě, tamhle tady byla taky 7, ještě 7 jsou 2, 9 a 7, zvedněte to radši ještě všichni nahoru, prosím, co tam bylo, byla to, jasně, 3 7, 2 9, 1 10, takže je to v pohodě, milí a vzácní přátelé, to byla Tali! Pokračujeme dále. Člověk, který, já už jsem to kolikrát říkal, ukořistil ony nejcennější vavříny na minulém mistrovství, nabíral zkušenosti v zahraničí, ale teď je takový nevyslemovaný, nevybouchnutý papiňák. Necháváme vám ho bouchnout i ve druhém kole, milí vzácní přátelé. Druhý vystupující druhého kola, Malda!
přátelé, můj následující text bude textem edukativním v oblasti české historie, neboť pojednává o českých dějinách, o jejich prvopočátku a příchodu pravotce Čecha až po nějaký konec 20. století a může se tedy stát takovou vzdělávací pomůckou pro žáky školou povinné. Pokud jsou mezi vámi nějací vydavatelé učebnic pro základní či střední školy, moje číslo je 735908458, můžeme si zavolat, potom co skončí akce, uděláme kšeftík. Tak, přátelé, toliko na úvod a nyní text, jak se to kurva jmenuje, něco z historií, prostě vole, s Českou republikou, dobrý, to není důležitý. Tak, jo, dějiny národa českého v kostce. Tak se to jmenuje. Země jenž oplévá mlékem a strdím. Alespoň tak to praotec Čech tvrdil. Však myslím, že neměl by názory takové, kdyby prošel kolem Orlové. Kdyby šel dál a nezakempil na té hoře, mohli jsme žít blízko moře, ty vole. Žádný ježdění do Jugoslávie místo Karlovarského kraje bys měl pláž. Ale bych trošku pohnul s dějem, přišli Cyril s Metodějem, influencři byzantské škole, křesťanství for life, ty vole. Lifestyle hashtag apoštolé. Akorát bez toho life, páček dějiny prokáží, přemyslovci schytají víc kudelnost dozad než Pražák na brněnském nádraží. Svatou Ludmilu zardou sila snacha, svatýho Václava zapíchnul brácha, Václav III. Se stal sám sobě soudcem, když šel na ten trip do Olomouce a přemyslovce střídají Lucemburci, kteří mají předáka na bankovce. Bořek stavitel 14. století, Karel IV. Zvýší územní rozpětí z okolních zemí 4 princezen ojetím, bohatství odkázal synovi v závěti, Václav však stane se lihovin obětí. Má někdo ponětí, kam zmizely všechny úspory? Asi do věží. Ale co to? To je hrůza. Církev nalit prostý flusa, víno smí jen kněží cucat, zálibou je rožnit husa, kterému to na svou dobu docela pálilo. Ale pro kostnický koncil už to bylo trošku na hranici, takže mu lidi házeli polena pod nohy. Alkohol má opět vinu, husiti chytají slinu, papež ale vína nedá, on vlastně pravej papež se doteď hledá. Husickým válkám byl za pár let konec, pak byl Jiří z Poděbrad a sem tam nějaký Jagelonec. O nich se zmíním jen z pořepáč, skončili dřív než bitva na Bílý hoře, na královském dvoře si Habsburci hoví a národní obrazenci přicházejí se slovy jako čistonose plena, sestromuž, neboli švagr a zároveň první pokus o tematizaci transexuality a šoustnice. Zdá se, že předkům kulečníkový stůl sloužil multifunkčně. A tak po 7 kulích na Balkáně celý svět volá do zbraně v rámci nejinkluzivnější války v dějinách lidu. Pojďte, pane, budeme si hrát na genocidu. A o pár let později to sami nabídli Židům, Slovanům, Romům, Afroameričanům, no bez arijských rysů tě do lágru narvou. Hitlera vyvelili z umělecké akademie, pač odmítal malovat jinou než bílou barvou. A kdyby tehdy neotevřel východní frontu, mohla třetí říše sahat až k horizontu, on v tu chvíli však nepatřil mezi lidi s vysokými IQ konty a tak nezohlednil fakt, že socialismus zbožňuje fronty. A to nejenom ty východní, ale i ty na pomeranče. A tak soudruzi se spojenci ukončili delikvenci, Němci byli vysídlenci. Děkujem za asistenci při potlačení invaze. V tvé široké náruči se nám bude žít snáze. Pojď na mou hruč, soudruhu Sovětský svaze. Svaze? To je kladivo a srpt v tvojí kapse, nebo mě jenom rád vidíš? Svaze, to jsi mi právě sáhl na zadek svou levicí. Hele, zase odsamcať, podsamcať, tohle hraničí se sexuálním harašením. Pomoc, znásilnění, teda znárodnění. A tak byla naše zem do trenclí svlečena a navlékla sametový župan, až když se zvonilo klíčema. A Češi hold neměli na růžích stláno. Od Franků přes Turky, pohnutí ano, a někoho možná historie nebaví. Říkáš si, jak si to všechno mám uložit do hlavy?
Však za chviličku maličkou a budeš mít pod čepičkou, páť zopáknem si látku s písničkou. Přemyslovci, Lucemborci, Jagelonci ti na konci vymřeli po meči, páť vysypali moští potom ze 400 let incestu a na hlavu nám strali Habsburci. První válka, pak nacisti, po nich přišli komunisti, hnedka bylo jasný, že to nejsou jen jako turisti, naši hokejisti jim dali nařiť ránu v Nagánu. A ještě jednou, Přemyslovci, Lucemburci, Jagelonci ti na konci vymřeli po meči, páč vysypali poští potomci 400 let incestu a na hlavu nám strali Habsburci. První válka, pak nacisti, po nich přišli komunisti, hnedka bylo jasný, že tu nejsou jako turisti, naši hokejisti jim dali nařiť ránu v Nagánu. A to je celé! Malda! A jeho historický exkurs, milí vzácní přátelé, vy, kdož s námi ještě zůstáváte, oceňte Maldův výstup, vidím 10, vidím 10, vidím 10, vidím 10, vidím 10, a vidím 10, to byl Maldův Full House! Není na čekat, po české mistrovi přichází mistr slovenský, předposlední vystupující našeho lehce přetečeného programu, ale my jsme vám tedy například řádné druhá kola, předposlední vystupující našeho pásma, Peťa! Čaute. Rád by som povedal, že nasledující text už nepojednává o takej plitkej téme, jako je chlast, ale povedať to nemůžem. A ospravedlňujem sa, tento text budem bohužiaľ čítať z telefónu, pretože sa nerímuje a to sa na hovno pamätá. Tento text pojednáva o myšlienke, že život je kalba. Narodenie 20.04. Prichádzaš na kalbu. Si zmetený, vystresovaný, nerozumieš, čo sa okolo teba deje a prečo si tu. Chceš plakať. Dvaja ľudia, mladý manželský pár, ktorý sa ťa sem rozhodol priviesť, ťa upokojuje, vraj bude všetko v poriadku. Postupne sa zoznamuješ s ľuďmi, s ktorými tu budeš zjavne zaseknutý až do konca. Život je kalba. Detstvo, 21.16. Asi si urobil dobrý prvý dojem, majú ťa celkom radi, venujú sa ti, ako nová tvár si stredobodom pozornosti. Zistuješ, že to vie byť možno aj celkom sranda. Hráš sa hry, smeješ sa, cítiš šťastie. Nevieš, čo ťa čaká, ale vyzerá to byť celkom fajn. Život je... Dobre, dávate pozor. Puberta, 22.29. Tí dvaja ľudia, ktorí ťa sem priviedli, o teba postupne strácajú záujem a venujú sa radšej spoločnej hádke a ty tak nejako ostávaš na pospas osudu. Hry už ťa moc nebavia, máš chuť skúsiť iné veci. Skamošíš sa so sympatickým týpkom, rozumiete si, stanete sa najlepšími kamošmi. Pociťuješ zvláštne zmeny na svojom tele aj vo svojom vnútri. Niečo sa v tebe deje. Máš náhle nutkanie byť zlý, divoký, drzý. V tom si všimneš jedno dievča. Cítiš niečo zvláštne. Zapáči sa ti, flirtujete, asi sa aj páčiš tiež, vyzerá to nádejne. Prisľúbi ti strávený čas, len si predtým ešte odbehne na záchod. Nejaký cudzí týpek ti ponúka trávu. Nie si si istý, ale dáš si. Život je kalba. Dospelosť 0.13. Začínaš byť už celkom dojebaný. Sklamávaš sa v ľuďoch. Nikomu sa nedá dôverovať. Z toho sympatiáka, s ktorým si doteraz najviac rozumel, sa po pár pivách vykluje nácek. Tú holku, ktorá s tebou flirtovala a už si predstavoval spoločnú budúcnosť, si zrazu našiel na hajzli boskávať sa s tým náckom. Máš depresiu, nevieš čo so životom. Cítiš, že sa potrebuješ posunúť ďalej. Ako na zavolanie ti nejaký cudzí týpek ponúka koks. Život je kalba. Kríza stredného veku. 2.31. Začínaš byť už fakt dosť dojebaný. Máš stále väčší problém veriť ľuďom. Ten koks bol len hladká múka a teraz akurát hodinu kýchaš. Prehodnocuješ svoje rozhodnutia. Prehodnocuješ ľudí, s ktorými sa obklopuješ. Všímaš si ale mladé holky, ktoré tancujú opodiaľ a vďaka svojmu falošnému sebavedomiu nadobudnutému coping mechanizmom a kvôli svojmu nedostatku sebareflexie si k ním sliský a dokazuješ si, že aj takto neskoro na to ešte stále máš.
Nemáš. Život je kalba. Staroba. 4:43. Si unavený. Zo všetkého. Tvoje telo začína vypovedávať službu. Kedy sa to stalo? Ubehlo to tak rýchlo. Záujem o teba sa raz a navždy úplne vytratil. Si skôr na obtiaž. Poslední preživší ti musia pomáhať na záchod. Nosia ti vodu. Kýbel. Tvoji najbližší už tu nie sú. A zvyšok postupne dožíva. Bezvládne si líhaš. Posledný krát zdvíhaš hlavu k nebu. V tom začínaš v diaľke vidieť svetlo. A po ňom už len tma. Život bola kalba. Po smrti, 10:56, zobúzaš sa, si zmetený, nevieš, kde si sa to ocitol. Okolo seba vidíš mnoho iných zmetených duší, ktoré sa cítia rovnako. Zviechajú sa z nehybnosti, prebudzajú sa do tohto nového života. Pozerajú po sebe neprítomným pohľadom. Polka z nich sa ešte neprebrala. Sú úplne mimo. Premýšľaš, spomínaš. Doľahnú na teba všetky tvoje činy, tvoje hriechy, ktoré si napáchal a za ktoré teraz musíš píkať. Všetko ti to prebieha pred očami. Doľahne na teba všetok ten zmiešaný alkohol. Všetky tie frajerky tvojich kamarátov, ktoré si v rauši plesol po zadku. Čo si to robil s tou násadou odmetlí, plišovou opicou a parochňou? A prečo máš pre Boha tetovanie? Si schopný čeliť svojej minulosti? Budú na teba ľudia spomínať v dobrom? A čo bude s tebou ďalej? Budeš ešte niekedy cítiť šťastie? Po tomto všetkom privedie ťa ešte niekto niekedy na nejakú ďalšiu kalbu? Alebo sa budeš už navždy len topiť v ničotnej prázdnote? Je to všetko frustrujúce, ale život je kalba. A aj keď si sa o ňu nikomu neprosil, keď už na nej si, vyžmykaj z nej maximum. Díky moc. Peťa! Hotová! Pandozina skřínka existenciálna! Milí a vzácní přátelé, to byl Bedňa. Už se nám teď rozpouští. Kolik bodů pro Bedňu? Pojďte! 7, 8, tady vidím 10, dále vidím bodů 7, 9 und 9. Máme to všechno, to byl Bedňa! Stojí za mnohým, ale nie za mnohými. Horejmi pod nulám svet. Pravý závěr naší exibice obstará poslední vystupující, kterou je dáma, která si vydala tu zatracenou jedničku. Poslední slovenský hlas dnešního večera, Freja! A zastav čas, chceme kud, preto občas ideme do korně na hub. Čaute! Som rada, že vás to ostalo tak veľa, ja tomu rozumiem. Ja som tiež niekde medzi prvým a druhým kolom vytriezvela a došlo mi, kde som. Neviem, ako u vás Čechov politika, ale u nás dosť na piču. Neukončím to šťastne, mrzí ma to. Viete, čo je dupkanie? To musím vysvetliť. Máte slovo dupat, hej? To je akože dupkanie, toto je dupkanie. Dobre, bude to dôležité, tento text je o dupkaní a slovenskej politike. Dúfame si ho pamätám. Vyrástala som v úplne bežnej slovenskej dedine, v úplne bežnej domácnosti, v úplne tradičnej slovenskej rodine a rada by som povedala, že úplne bez starostí, ale to by nebola úplne pravdivá informácia, a ja rada klamstva požieram, nech môžem pravdu do sveta vraciať. Lenže na vysokej škole ma naučili, že žiadna pravda nie je absolútna. To znamená, že jedno, koľko do sveta vylejem svojho vnútra, každý na svete má svoju pravdu vlastnú. A keby sme neprestali stavať sochy hrdinov, tak dnes by boli asi z recyklovaného plastu. Dobre. Môj starý otec má úplne inú pravdu ako ja. A ja mám úplne iný svet, ako bude mať moja sestra, má 8. Dúfam, že dokým dojde do volebného veku, tento štát sa prestane každé 4 roky trestať. Dúfam, že kým sa vyleje Dunaj a vytvorí novú rieku tam, kde je dneska Bratislava, vytvoríme v tejto republike aspoň jedno mesto, kde sa ešte stále oplatí nové domy stavať. Dúfam, že ma raz prestane boliť hlava každé Vianoce, keď počúvam, že za komunistov boli lepšie parky. Chceš vedieť, kedy sa mal tento národ dobre, to ti s istotou vie povedať iba niekoho starký. Pretože najväčším problémom nášho štátu je ešte stále zatúlaná lesná zver, ale našťastie sme ešte stále nestratili vlastný smer. To je vaše áno, že? Dobre. A ja som si vždy myslela, že zvonia až na záver, ale koľkokrát ešte bude musieť niekto mŕtvy hlavou jebnúť do zvonu, kým si niekto povie, že je čas v tomto divadle zavrieť oponu?
Kto vie, kedy sa v tejto tragikomedii zhasínajú reflektory, ako mám svojej sestre odovzdať budúcnosť v štáte, kde majú absolútnu pravdu iba podaktori? A v podstate už ma nebaví počúvať texty o tom, ako je nám na Slovensku na piču. Nebaví ma čítať každý komentár, ktorý ctení šéf-redaktori napíšu, pretože všetky naše prosby odjak živa padajú na hluché uši. A ja som čítala dosť Aristotela, aby som mohla tušiť, že toto nie je rozprávka, na ktorého konci sa všetci vezmú. Nebaví ma hádať, koľkokrát ešte naše štandardy klesnú, kým niekto zás zabije nejakého geja alebo lesbu iba za to, že ostali dubka v štáte, ktorý im nepatrí. V konečnom dôsledku naši politici študovali na mojom alma matri, takže neviem, či mám dúbkať za vzdelanie, alebo za lásku, alebo za lacný chleba, ale ak máme skapať hladom, tak nech pritom aspoň nestratíme samých seba. Kedysi sme si sľúbili, že tu budeme dúbkať za demokraciu, dokým to bude treba, ale mňa už nejako bolia nohy a neviem sa nebať, hlavne keď vidím strach mojho otca o svoje deti. Strach otca, ktorý postavil dom, v ktorom nám vždy chcel svietiť a teraz pozerá apartmány v Taliansku, napriek tomu, že bol vždy hrdý Slovák. Nebojím sa vlastného strachu, no do môjho domova nikdy nemali patriť slová, ktoré by ma vyháňali z mojej vlastnej krajiny. Ako môžu o osude mladých rozhodovať ľudia, ktorých trápi, v ktorom letáku sú najlacnejšie maliny? Ako mám rešpektovať svojich starých rodičov, keď si nevidia za špičku nosa? Ako môže niekto voliť za 13. dôchodok, keď jeho vnúčka ostane bosa? Jedného dňa sa zobudím a v našom erbe bude miesto krížu kladivo a kosák. A to všetko iba kvôli tomu, lebo ste zabudli svoje vnúčata nielen nakrmiť, ale aj vypočuť. Omráčil nás hlad po budúcnosti a na koláče už nemám chuť. Už aj punčové rezy mi chutia ako zrada. Postavili sme medzi sebou priepasti, nemá nás kto chytiť, keď budeme padať a ja gratulujem štátu, ktorý si zo svojej pracovnej sily spravil dobytok a ďakujem, že mi do krku pcháte pomie. Mne je vlastne jedno, ako mám životosprávu, lebo druhý pilier aj tak zrušia, kým sa ho ja dožijem. A tak sa ako správny básnik válam v slovách a hneve a blate, básnici sa asi naozaj musia narodiť v štáte, kde ešte stále treba metafory a srdcervúce rozprávky. Ale budem si to dúbkať, kým sa mi nezoderú topánky. A keď raz skapem, pretože mi už nebude mať kto pchať do krku do božky, aspoň to bude v štáte, kde ženy nie sú rohošky a umelci nie sú spodina a každý, kto sa ľúbi, môže byť tradičná rodina. A na staré kolená ma budú z dúbkania boliť pety. Ale ja nechcem žiť v krajine, kde bolo lepšie hocikedy predtým. Ďakujem pekne. To bola Freja, milí přátelé. A její zpráva o její domovině. Milí přátelé. Přátelé, my to víme, že už vás zdržujeme u dalšího programu. My se hrozně omlouváme. Chtěli jsme vám prostě vysvětlit, že je 75 minut, v programu bylo 60. Kolik bodů pro Freju? Pojďme si to vyhodnotit. Vidím 8, vidím 9, vidím 9, vidím 8, vidím 9 a vidím 9. Zatleskejte Freje! Už vím, jak to dopadlo. Nyní s námi na jevišti. Peňa! Malda! Freja, Tali, pojďte na jeviště. Milí přátelé, je to fantastické. Ze čtyřech soutěžících, ale udělíme tři místa, to je nádherné. Svorný počet 99 bodů a bronz letošních Karlsov Ostrava pro pátek, že tady vystupujeme i zítra. Freja a Tali, 99 bodů. Bodů 103 a dnešní kalorsové stříbro. Toto stříbro odjíždí směr Brno či Slovensko. 103 bodů dnes, Bedňa! Zlatý hoch dnešního večera, který ze 120 možných získal 113 bodů. William Zástí, přátelé, vítěz dnešního večera, tím se stává Mlda! Vítěz! Řekni, pojď, pozdrav, nějaký pozdrav, řekni jim ahoj. Čau. Já se, a na toho řekl, řekni čau, tak říkám čau. Čau. A pojďme, 3, 2, 1, čau! Milé vzácní přátelé, vítěz dnešního večera.
Tohle byla Slam Poetry, mějte nás rádi na Instagramu a na Facebooku. Kdo byste chtěli knížku, pojďte si pro slamovou knížku ke mně. Tohle jsme byli my, utíkejte, mějte se krásně, ahoj!